Dělej! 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 Pojď! Dělej! To je debil, no tak to jsem neviděl. Smrtelní je co? No tomu je teda. Zastav to a dělej. Hovno. Není mu nic, vole. Je mu hodně. Hovno. Pokud to je výška jako prase, vole, to jumpoval, vole. Ty čuráku, ten má dost. Svarta. Nemůže pobrat dech, ty gripa. Dělej dolů, ty čurá. Debile, ten má dost jak svině. Hej, ten bude rozlámaný jako svině. Když se podívej ta výška. Tak počkej, tak jdem tam, vole.